Tady u dalšího videjka, bude to se 121Bčkem, tankem, se kterým se tady většinou objevovaly videa v poslední době. A to z toho důvodu, že už jsem ho konečně domarkoval. Trvalo to asi 1270 bitev, teda dohromady, samotný to markování bylo zhruba, když jsme se fakt snažili takových 800. No, rozhodně díl, než bych chtěl. A je to teda tím, že ten tank si myslím, že mě úplně jako neseděl, ani nesedí. Díky tomu, že nemám moc dobrou depresi děla. Ta věž, jako odcinká nižší týry, ale pokud na vás se zostří goldama, tak třeba častokrát si myslím z toho, že to prošlo sem. Když se takhle kouhne ten tak, třeba semka to prošlo, nebo semka to prošlo. Tohle to prochází normálně základníma nábojema z děl, co mají 240-250 pene. Na tu věž se nedal moc spolehnout, já jsem častokrát dělal tu chybu, že jsem se na ní spolíhal. No a celkově prostě si myslím, že jsem s tím tankem nebyl úplně kamarád, proto mě to asi trvalo tak dlouho. A nakonec jsem to doklepal, chtělo to fakt slušnou session. A tohle to je bitva, která byla asi tak 6-7 bitev před koncem toho, než se to povedlo. Těma procentama se nenechejte zmátnout, to jsou procenta, které tam mám teďka. Já jsem tam, po tom, co jsem to domarkoval, tak jsem tam dal prostě jednu random hru, kde jsem měl YOLO, protože tam je 94,5. No a tohle je teda na Paříži. V osmičkách, jako jasně, řeknu si, že jsem klasický ten typický výherní matchmaking. Ale myslím si, že ta bitva stojí za to a doufám, že vás bude bavit. No, takže klasika, tenhle ten spot, kam jezdím skoro vždycky, když máte tank, který má dobrý dohled, tak si tady můžete dát hnedka nějakou damage zadarmo, což právě jste teďka viděli té tříce. No a ten, kdo mě dá ještě damage zadarmo, bude za chvíli to sučko, protože z nějakého záhadného důvodu ten Boris bude hrát to, co bude hrát. A on ten tank má ve stoku, což já jsem nevěděl. Tady, no, klasika, to sučko je docela dost slušně buflím, mimochodem. A to znamená, že já ho tady budu moc farmit. On má to dělo, který dává 250. Víte, že já teďka se snažím sidescrapit za tím nákladňákem. Já po tom prvním bouncu jsem na něj radši nebyl hítej, bohužel tady mě padly low roly 3. Takže kvůli tomu budu muset ještě jednu ránu, ale to vcelku nevadí. Že on mi žádný damage nedá. A jak už jsem asi někdy říkal v nějakým mini videu, hítej na tomhle tom tanku mají 350 pene, což je mega super. Podle mě bez toho by to bylo o dost těžší s tím tankem hrát, protože těch 350 pene častokrát projde tam, kam by to vůbec procházet nemělo. Pádal jsem s tím 75 Ačka do věže a podobně. A to dost pomůže. Tak, tady to uvidíte, protože když potkáte E-stovku, já jsem se bál, že to bude ta Pantera, když potkáte E-stovku, zhruba pod tímhletím úhlem, no ještě k tomu, že vám natočí věž, tak vás to vůbec netrápí. A já ho tady můžu střílet, on asi svítil přes někoho jiného. A to, co se teda divím, že netrefilo. Každopádně já ho tady můžu střílet přes to křoví a myslím, že on mě nemůže spotnout. Takže tady easy farma, on se teďka otočí, jeden normálně pryč. Ale to vůbec nevadí. Najde tam teďka ta 284, která mu dá low roll, jako prase. Ale já ho tady za chvilinku dopnu, klasický syndrom poslední rány, kdy poslední rána nemůže projít. No ale tady to už S-stovka bude mít za sebou. Takže věž E-killa absolutně bez problémů budete párat vždycky. Tím pádem hnedka jsem si dal samozřejmě nějakou easy damage na začátek, tady jsem se na to opravdu nenadřel. A i tyhle rány byla trošku škoda, ale to bylo opravdu hodně těsný. A teďka nabím ty APCRka zpátky, protože tady není žádný důvod. Stříje goldy. Jaký spotting na toho Bečeta? Tady jsem nejel dál, bál jsem se toho Emila, protože ten Emil tady může mít slušnou pozici, takže tam jsem vůbec nechtěl píkovat. A navíc je tam někde ta Artina, která se mohla mít předmířeno. Takže jsem si říkal, že budu hrát víc tady na tom středu. Hlavně proto, že tady je ten Tortoise. No a víte, že ten Tortoise je to tady úplně bez problémů, už tráduje tím jedem a nic se neděje. Tady zase důležitá věc, mít dobrý posádky. Škorpion nemá dobrou posádku. Vsadím se dokonce, protože tohleto video je točený v týdnu, kde si máte možnost pronajmout tank. Dokonce se vsadím, že týpek hraje ten tank a nemá do něj posádku, protože na 370 metrech mě nespotnul. Tak a Tortoise si tady zjel dál. A teďka hledám, jestli najdu nějakou ránu. Čekám, co se stane tomu Tortoiseovi. Ale říkám si, že když se koukám na tu mapu, tak bude lepší vydat se tam dolů na ten heavy flank. No, Tortoiseovi se stalo to, co asi nechtěl. 405 zaúřadovala. No, momentálně prohráváme 4-6, s tím, že baťák už se nám dostal tady, tady teda to RHM a to AT a všechny naše tanky zbývající jsou na tomhle tom flanku. Já jsem pořád full HP, mám tady full HP E-kilo, jsme tady vlastně všechny ty 3 desítky na tom jednom flanku. Takže nezbývá, než začít pušovat. Tady teda jsem doufal, že mě něco zbyde z té 30, bohužel se nestalo, E-stovka vystřelila. No a jako s tím, co tady koukám na tu minimapu, co tady je, tak by neměl být žádný problém to pušnout. A ještě jeden škorp, hrám tady tu Panteru. To byla špatná rána, jsem vůbec musel střídat. To naštěstí mi nepíknul znova, že tady mě klidně mohla dvě nebo tři rány. A tak dokud bude hrát Pantera takhle, tak to není žádný problém. Tak, ty tady najíždí ta 2.6.4 a popravdě,
když se markoval, tak jsem byl trošku rád, že se stalo tohleto a že ten týpek umřel. Protože díky tomu, že umřel, tak já budu mít daleko lepší farmu teďka a budu moc daleko snadněji střílet damage, než kdyby ten borec žil. Tak, máme tady pořád to Ekilo. Já si říkám teďka v tuto tu chvíli, hele, je to v pohodě, je tady pořád full HP Ekilo, ten se postará o to ISM-ko, jede tam sice 62, ale ta je daleko, mám hromadu času na to zabít tyhle ty týpky. By the way, Artina brečí na to, že někdo je gold noob, kdyby to nebylo Artina upajen. Tak, já teda teďka tady mám tu panteru, šťastný high roll, no tu panteru mě padly 3 high roly. A teďka jenom, já tady dám volnou kameru, sledujte se to, co se stane tomu Ekilu. A tomu Ekilu se stalo něco, co nechtěl. Protože dostal za 1850 nebo za kolik a teďka je tady teda to ISM-ko. Tak, nakonec to ISM-ko dopnul ten Polák. Tím pádem 7-11, tohle je souboj, se kterým já nemám žádný problém. Škorpion vystřelil. A já ho teďka můžu dopnout. Tady se tady docela dobře skládá ten brák, ale naštěstí do Škorpiona projde jako cokoliv. Tak, a teďka v tuto tu chvíli. A já tam nemůžu vyjet, protože tam je ta hvězda, která za chvíli bude mít nabito, nebo ta krabice teda. Ale když bych sidescrapenul, byl jsem ochoten obětovat nějaký 700-800 HPček za to, že sidescrapenu a rozstřílim ho. Takže to byl teďka můj cíl, proto jsem dělal tohleto. Ale on se teďka rozsvítil a vidím, že couvá a riskl jsem to, že vystřelil. Myslím si, že vystřelil. Podle toho, to už jakoby je zkušenost, podle toho, jak ten tank se chová, co dělá s tím tankem ten týpek, tak prostě vidíte, že asi je pravděpodobně vystřelený. On teďka docela dobře jede pryč, je nejlepší, co může v tuto chvíli udělat. Já jsem nabil Hečko, protože samozřejmě do té superstruktury to bude procházet, nebo do té věže teda. Hečko má 480 damage, takže ten roll, co jsem dal, nebyl ani moc. A low roll. No a víme, kde je střevo, takže musím teďka jít dolů na něj. Dám mu ještě jedno Hečko, opět teda low roll. Kdyby nám padly normální roly, tak... tak ho můžeme dát asi. No ale každopádně, týpek je znova vystřelený, protože střílel do té vaše strojky. A to znamená, že... si s tím tady můžu poradit. To znamená, že zatím většina tý damage, co jsem dal, byla docela zadarmo. A teď se tady objevila 62, dala mě dělo. Já jsem měl nabitý APCR-ko a trošku jsem ho poslal pryč. Jinak než jsem chtěl. Chyba je 62, teďka couvá, stříhečka. Teď se mě proč. A znamená, že já budu mít ještě jednu ránu. No a opět teda se štěstím na high roli. Teďka se mi to hodně vrátilo, nějaký blbý low roli na to slučku, který bylo jedno. Tak mě ta karma hodně vrátila, protože tady když vidíte, tak tohle byly teda Hčka, ale v podstatě všechno jiné, co jsem střílel, byly nad damage. To znamená, já jsem si poradil s 62, je tady Emil. Takže rychle na toho Emila, vzadu je střevo a nevíme, kde je Wafle. Tak, tady jsem měl mít nabitý heat, to bylo docela hloupý ode mě, tady mít heat, tak to insta projde, tak nakonec jsem ho tady plácel takhle. A naštěstí ten Emil nezdral, kdyby ten Emil zdral, tak já budu muset crossovat tu ulici, já jsem ho teďka chtěl tracknout a pak ho doprnul tím hečkem, a bože on se teda tracknout nenechal, a než tady se začal zamířit, tak jsem ho tím hečkem dopnul. Tak, tím pádem já teďka crossu dál, tady jsem udělal chybu. Tady jsem ještě svítil, tohle byla chyba, tady jsem ještě svítil a určitě jsem měl počkat za tím barákem ještě třeba další 2-3 vteřiny, abych byl si jistý, že zhasnu, protože to střevo mě teďka 100% vidí. Jak se to ukáže, tak ono by to bylo jedno, protože to střevo stejně bude tady a spopne si mě sám, ale určitě jsem měl jakoby počkat. Já jsem teďka nechtěl tam zůstávat a fightit se s tím střevem a to z toho důvodu, že jsem nevěděl, kde je ta wafle. A když jsem nevěděl, kde je ta wafle, tak bych mohl dostat za 560, byl bych na ránu a víte, že on teďka dopnul tu do vaše strojku, takže někde tam bude pravděpodobně v těch místech. Já jsem si konečně teda všiml toho, že si můžu opravit to dělo. No a jsme teda 2v2, ale je wafle plus ta Artina. Já se ptám, to je docela dobrý, sledujte ten chat, já se ptám, where is VT? Pojďte si, co mě přijde. Teda jedna, myslím ta rána na tu Artinu. Zeptal jsem se, where is VT, ale... AMX 30 mě poradila. A klikla to jeho poslední pozici na mapě. Což mě docela pobavilo. Každopádně wafle tady, já se zajedu takhle za ten strom, aby mě nespotlul, tohle byla smolná rána, bohužel. Tak, ale můžu dát ještě jednu. On dal blind, nic jiného mě zbývalo. A když jsem věděl, že dal blind, tak si můžu klidně vyjet, protože týpek není nabitej. A stihl jsem to dát ten kill před tím 50, před tou 53 TP. No a teď už zbývá jenom najít si tu Artinu a dopnout ji. Bohužel, Matika mě zradila
Tak už to bylo, že mě trefí. Matematika mě zradila, bohužel tohleto číslo není pěticiferný, což mě mrzelo jak svině. A teďka, když se na tu bitvu takhle zpětně koukám, tak uznávám, že byla vlastně dost easy. Byl to takový ten typický replay, který mě lidi pošlou do komentovaných replayů, kde se vlastně toho moc nestane. Ale myslím si, že to úplně nevadí, protože to byla jedna z těch markovacích. Je to přes 10 kombi teda, což jako nikomu se zajímá, měl jsem bitvy z 13 kombi. Ale bylo to pro mě docela zajímavý, takže tady už je teďka třetí značek, ale ten tank jsem teda hnedka prodal, protože už jsem ho měl plný zuby. A tím pádem teďka na streamech teda budeme expit E3, což by mohla být docela, no, pro vás zábava, pro mě asi moc ne. A pak budeme markovat nějaký další tanky, je tam toho ještě docela dost, co mě chybí. Takže tak, tolik k tomuto videu, já ještě teda vám ukážu screeny. Tenhle ten screen nenechte se zmatnout tím číslem. On je ten vánoční event, který vám přidává 50% vánoční, ne sorry, halloweenský. Event, který vám přidává 50% do výdělku, takže tím se nechte zmást, to je samozřejmě s tím bonusem. Já jsem to koupil za těch 5000 goldů. A tady teda tabulka, myslím si, že tady aspoň z té dělky je vidět, že jsem ten tým fakt jako potahal. Myslím si, že to je docela slušný, skoro 10 000 damage. 16,2 basics, to je hodně na desítku. 5 z nich měl nulu, no, tak tam to úplně nepomůže samozřejmě, včetně toho e-killa. Takže tak, doufám, že se vám toto videjko líbilo, i když ta hra vypadala ve výsledku docela easy. A můžete se těšit na videjka s nějakýma dalšíma tankama. Mějte se lidi a zatím čus.